Já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu. Já už si tady míchám karty jak nahoře, tak dole a vytáhneme jednu na měsíc květen 2021, co je pro všechny odběratele či členy společné. Vychází nám tady karta sudiček. Tak já se na ní naladím. Princip dole je propojenost duší. Asi jako tam vidíme ty tři duše, které se drží za ruce. A nechodí mi to jako propojenost těl. Není to tedy o propojení s těmi, kteří jsou okolo nás, i když to nevylučuje, ale je to vědomí toho, že jsme s druhými propojeni skrze naše duše. A nemusí to být ani lidi, můžou to být zvířata, a může to být propojenost toho, co je oduševnělé spolu s námi. Princip nahoře je sdílení vědomí. A je to jako kdybychom byli teď žádáni o to, abychom své vědomí jakoby otevřeli, abychom si byli toho svého vědomí vědomi, aby když se propojíme s někým duší, mohlo dojít k přirozenému sdílení. Je to jako kdybychom se otiskli do toho druhého a ten druhý do nás, ať už na dálku nebo při nějakém setkání, a my tak byli obohaceni o ten otisk. Není to, že bychom kradli, je to sdílení. A není to, že bychom druhého oslabili, je to sdílení. A sdílení je oboustranné v tomhle tom případě. Konec konců syntéza je spojení. Jde o to na úrovni duše udělat nějaké spojení. A teď tu máme sudičky jako výsledek de facto. Sudičky, které něco přisoudily nám a něco přisoudily tomu druhému. Nějaký osud. Tak si říkám, co nám dneska ty karty asi vyjeví. No, jsem zvědavý. Ještě se budu dívat chvilinku na tu kartu. A když se na ní dívám, tak je to jako kdyby jedna duše vycházela ze tmy. Jako kdyby vycházela z nějaké brány do nového světa. Může to být takové ujištění o tom, že o ty ztracené milované je na druhé straně postaráno. Tak. Co dám? Nic mi nechodí. Tak se asi pustím do výkladu. Užijte si ho. Kozorozy. Jsem sám zvědavý, co vás čeká v měsíci květnu. Tak se pojďme na to podívat. Zcela jistě někomu se tady rýsuje pracovní smlouva. Je to tady dáno pospolu s financemi, které kozorozy hledají.
Zajímavé je to spojení skutečně chudoby a bohatství. Chudoba, která tady byla zapříčinená osudem. Chudoba, která měla něco vyvážit. A teď je tu hledání jako financí s tím, že je potřeba podepsat smlouvu a ta smlouva se týká každodenní práce. Jsou tady nějaké inspirační zdroje. Je tady nějaké přátelství a také nějaká cesta, která je dalšího charakteru. Říkám si, že ty tři karty nakonec vlastně jako kdyby poukazovaly na tři možná zaměstnání. První je ve spojitosti s lidmi, zastupováním lidí, kde já jdu a prezentuju nějaký veřejný jako obraz toho, co zastupuju. Chodí mi tu něco v duchu tiskového mluvčího, ale může to být, že mě zaměstnavatel strčí do popředí a já nějakým způsobem reprezentuju tu danou práci. Ta druhá, která tady je, je spíš v duchu nositele zpráv. Chodí mi tady hodně telekomunikace. Chodí mi tady také jako spojení s někým. A teď to není myšleno s tou firmou, tou společností, ale že pracuju vlastně v týmu s někým. Mám s ním podobné zájmy, podobné cíle. Ta třetí karta poukazuje na turismus, ale samozřejmě nedokážu si teď představit prakticky, kdo by nabídl práci jako v tomto oboru někomu. A mohlo by to být také, že vyjíždím za prací, že třeba vyjedu do ciziny, jo? Že hledám zdroj práce někde v zahraničí. Jsou to takové tři zvláštní typy pro kozorohy. V každém případě to, co je tady pro vás nejdůležitější, je vědět, že toto bylo věcí osudu, že ten vás, pardon, toho osudu, že ten vás vlastně natlačil do nepříjemných podmínek. Přesto vy máte být tady v takové pozici jakéhosi klidu, že to mělo skutečně vyvážit ten nedostatek. Něco, co dominovalo v průběhu předchozích let. Něco mi tam chodí s odpočinkem, něco mi tam chodí s obnovou vnitřních zdrojů. Jo, tak jako na téhle kartě máme holé stromy, tak na té další vlastně ten osud přináší takovou vnitřní obrodu. Něco uvnitř vás umřelo, něco nového se má narodit. Chodí mi vytáhnout vám kartu z Andělu hvězdného Avalonu jako takovou souhrnou, která nám to shrne. Vychází vám tu Majaxaniel, který je symbolem vyššího záměru a také loučení. Před tebou je neznámo prázdno, je třeba válečné energie a otevřeného srdce, abys porazil svou nespokojenost. Pomoc druhým je možná, zakusil si bolest. Nemožné můžeš zvládnout, protože jsi dostatečně silný. A já věřím, že tomu tak opravdu je. Pokud se cítíte vnitřně slabý, zkuste si přivolat toho Majaxaniela. Tak jo, já se budu těšit příští měsíc. Pa, pa. Tak, milí vodnáři, já vás zdravím, vítám vás u vašeho výkladu na měsíc květen. A pojďme se spolu podívat rychlým vhledem, co tu je pro vás za informaci. To je zajímavé. Určité karty vám tady padly stejné spolu s kozorohy. Možná byste si mohli pustit i výklad pro ně. Tak, když se tady podívám, tak ústřední kartou je zpráva. Zpráva, která vás rozčiluje buď tím, že ještě nedorazila, nebo je to zpráva typu
že vás rozčílí tím, co sděluje. Nicméně je to spojené s financemi. Tyto dvě karty skutečně takto padly i kozorohům, přičemž u nich to byla pracovní nabídka. Je možné, že vy čekáte na to, že vám přijdou nějaké finance a najednou přijde zpráva, že vám žádné nepřijdou, ať už od pojišťovny, od sociálky. Jo, jsou to jako nějaké zprávy, které vás zneklidňují, ale nicméně máte si ten svůj vnitřní klid udržet. Je tady vidět u vás hodně silná vnitřní rovnováha i tak obecně, ale přesto jsou tu síly, které se vás snaží jako podemlít, jako takový břeh, taková ta tichá voda břehy, ale jako kdyby někdo kolem vás vytvářel takové vlny, které nejsou ve váš prospěch, nicméně vy máte důležitého spojence, který vám může některé věci jako překonat. Může to být dobrý přítel, někdo, kdo se vám ozve a i konec konců může vám pomoct třeba ve finančních záležitostech. Když se dívám, co tu máte vy pracovně, tak máte si tu hodně hlídat svůj vnitřní čistý záměr, tedy máte zohledňovat nejenom svoje potřeby, ale máte se podívat i na potřeby třeba zaměstnavatele nebo potřeby vašich spolupracovníků nebo klientů. Máte tam udržovat takový správný poměr toho, proč některé věci děláte, kolik do toho úsilí dáváte. Je tady vidět, že máte posílit pracovně svou pozici. Pro některé to může znamenat také začít pracovat na mezinárodních vztazích. Pokud podnikáte, třeba expandovat do zahraničí. Pokud jste zaměstnavatel, tak třeba i někoho vyslat do zahraničí místo toho, abyste tu cestu absolvovali sami, nebo si někoho vzít spolu na tu cestu. Stejně tak jako tato karta může ukazovat, že jako zaměstnanec můžete být vyslán do zahraničí. A pak je tady, řekněme, karta osudu, která poukazuje na to, že někteří z vás jsou pod vlivem osudu, co se týká práce, co se týká i těch pracovních cest, takže nechat věcem, událostem volný průběh, věřit v to, že pokud jsem někam delegovaný, je to v pořádku, nebojovat s tím zbytečně. A ještě mi chodí v tomto případě, že ten král má tak nějak ledabile jako uvázaný plášť. A skoro mi to přijde jako ledabile nošená rouška, nevím proč. Je tam cítit takový pokles té energie. Pokud vy budete cítit v měsíci květnu pokles vaší energie, soustředěnosti, neváhejte se jako obrátit třeba i na někoho mladšího, což může reprezentovat tato karta. Když se zabývám otázkou, co ještě jako pracovně máte vědět, tak u vás je to hodně o spojení s vaším vlastním srdcem a o meditaci, tedy vaše vnitřní vedení. Vaše srdce vám napoví, jakým směrem se vydat nebo jakou cestu absolvovat. Ještě vám tady vytáhnu Anděle hvězdného Avalonu. Vychází vám do Fazahiel, což je náruč tvé matky, obětí andělů. Když se děje zlé a nemáš nad tím kontrolu, přijmi to. Přijmi cokoliv, co se ti děje, a pak jednej. Pracuj s tím. Nevíš-li, co dělat, představ si na chvíli všechny své možnosti. Každou z nich si prociť, pak celou situaci v duchu obejmi a otevři oči. Takže to je pro vás takový pomocník, jak se zorientovat ve své situaci, když nevíte, kudy kam. Náruč tvé matky ještě odkazuje k tomu, abyste zohledňovali v čistém záměru matku. Konec konců máme tady i panu Marii, takže můžete i věnovat více péče třeba vaší matce. Tak jo, a já se budu těšit příště. Pa, pa. Tak, milé ryby, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho vhledu. Pojďme se podívat na to, co tu máte. Pro někoho tady je osudové zamilování. Pro někoho je tu přátelství se synem, pokud jste muž.
A pokud jste žena, tak je tu cítit podpora vztahu otce a syna. Ještě by tu byla varianta podpora kamarádství dvou lidí, kteří jsou významně věkově od sebe. Dobře, vrátím se k tomu zamilování. Je tady opravdu jako informace o tom, že někdo doslova a do písmene zabrnká, jako na to tady tu harfičku, na vaše srdce. Není to doslova dokonaná láska, je to, že někdo zabrnká na vaše srdce, vy to zaregistrujete, ale necháte si tam takovou nezávislost, jako kdyby potom hned neskočíte, ale přitom máte vědět, že tam hraje roli určitou osudovost. Jo? Stejně tak tady může dojít k tomu, že se prohloubí pouto otce a syna. Může to být právě skrz tuto lásku. Ten osud tady bude potom fungovat jako takový klín, jo, že něco od těch dvou jako odsekne, když to takhle hloupě řeknu, a tím se jejich pouto jako citelně posílí. Zajímavé je, že tady máme jako zprávu, která rozděluje v podstatě rodinu. Ta zpráva, to je jako ten klín, který tu rodinu takhle jakoby rozštípí, přičemž ta matka tady jako kdyby někam šla, nebo někam jela, nebo byla někde stranou, ale má to svůj důvod. Ten důvod je v tom osudu, není potřeba jako pojmenovávat, jo? Ta situace se vyvrbí sama. Ta zpráva vlastně někam tu ženu deleguje, někam ji posílá. Může to být spojené s prací. Tak a zase, jsou tady informace k práci pro ryby. První je, že vám může přijít pracovní nabídka, nebo můžete zvažovat pracovní nabídku, ve které je důležité stanovovat nějaké limity, hranice. Jedná se tam o vytvoření klidných podmínek pro někoho, aby mohl pracovat. Jo, doslova si dokážu představit zdravotní sestru u lékaře, jo, která vytváří příjemné pracovní podmínky pro jeho práci. Ale ono to může být kdekoliv jinde. Jo, je to taková funkce, řekněme, asistentky, sekretářky, ženy, která dokáže zorganizovat věci, ale je to spíš ve smyslu organizace, nějaká agenda, jako organizace něčeho někoho, někoho času. Nevím proč, hodně mě tady přitahuje pozorností ta stěna za tím vládcem, která je modrožlutá. Připomíná mi to z ničeho nic nějaké kontinenty. Možná, že součástí i této profese může být něco ve smyslu organizace cest do zahraničí a to by mohlo být zase spojené s logistikou. Jo. Ještě je tady jedna zpráva týkající se určité prázdnoty každodenního života ve vztahu, kterou je třeba přijmout. Nad ženou se tady sklání strom a ten mužův strom je teď něco opodál. Chodíme, že žena je tu o něco víc chráněna než ten muž a je to součástí toho plánu, o kterém jsem hovořil na začátku. Je to zajímavé. Ještě vám tady vytáhnu kartu z Andělu hvězdného Avalonu pro doplnění. Mavaháš, tři kroky k uzdravení duše, podlehni jakékoliv emoci a i přesto o sobě uvažuj jako o ideálním partnerovi. Nevnucuj názory druhým lidem, jsi trout, vzdej se vlastnictví, opust domov, pokud je to nutné, přivítej světlo měsíce, vylečí tvá stará zranění. Tady v té kartě cítím potvrzení toho, že ta žena musí
nějakým způsobem opustit domov, protože to bude nutné. Je to dané osudem, takže se tomu jenom podvolte. No a já se budu těšit příště. Pa, pa. Tak, milí skopci, já vás vítám u vašeho čtení. Jsem zdravý, jaký vhled se tady otevře. Nějaká velmi krásná žena se tady bude kolem vás motat. A protože mám většinu odběratelů ženy, tak zřejmě je tu nějaká velmi krásná kamarádka, milenka, přítelkyně, která bude pracovat ve váš prospěch. Je to zvláštní, protože první kartou je muž. Nicméně ten muž je jenom poslem. On jako přináší zprávu o té ženě. Ta žena se stane vaší kamarádkou. Je to proces. Není to, že by už vaší kamarádkou byla. Vy se s ní seznámíte právě skrz tohoto muže. Ta žena se stane vaší blízkou přítelkyní, bude vaší inspirací a bude ve společnosti za vás ztrácet dobré slovo. Je hodně zajímavé, že máte zůstat v klidu, pokud se vaše společenská situace nějakým způsobem zlepší, pokud se vaše postavení ve společnosti skrz to zlepší, máte se stále soustředit na pracovní záležitosti a pokud ta žena, a s největší pravděpodobností tomu tak bude pracovat ve váš prospěch, že z toho budete mít nějaké zisky, ať už ty společenské nebo pracovní, tak vy tam nemáte usnout na vavřínech a máte se nějakým způsobem ještě o svůj úspěch zasloužit, aby se to tak jakoby hezky spojilo. Jsou tady tři věci, které se týkají práce. První je, že vám může přijít nabídka pracovní, nebo pokud uvažujete, tak jakým směrem máte jít, tak se to dotýká práce, ve které je potřeba nějakého specifického pracovního náčiní. Je to o připravenosti, do té práce nemůžete vstoupit bez toho, aniž byste ty věci při sobě měli. Jo, že asi jako těžko budete něco letovat, když budete mít letovačku a podobně. Cítím tam ale, že to je případ, kdy vy jste na to připravený. Jo, že něco budete mít doma a najednou zjistíte, hele, a oni hledají a já to mám. Jo, mám auto, mám tohle, tamto, vymyslete si sami. Jo, je to najednou, že se vám otevře příležitost skočit do něčeho, kde bude vyžadováno něco, co už prostě u sebe máte. Je tady informace o pracovní smlouvě, o pracovní nabídce, která taky ve vás může vyvolat určitý zmatek. Ten zmatek je daný tím, že jste tak nějak trošičku čekali něco jiného, ale já necítím, že by tohleta pozice měla vás nějak stočit významně jiným směrem. Spíš je tu rozpor mezi pohlavím a tou prací, jakože jste si mysleli, že na tuhle pozici vezmou muže a teď vás na tu pozici vzali a vy si říkáte, tyjo, tak co tady mám jako dělat. Je tady hodně akcentovaná pozice barmanky, přičemž teď v tuhle tu chvíli vůbec nechápu proč, jako budou se otevírat snad v květnu bary. Řekl bych, že pro ryby je důležité vědět, že ačkoliv nastoupíte do nějaké práce, nemusí to být natrvalo, jo, že se tam nemusíte mít strach někde zavázat, jakože někde můžete třeba, nevím, 9 měsíců, 10 měsíců pracovat a pak v klidu zvolit směr, který je vám bližší. Přičemž je tady zpráva opožděná, na kterou jste třeba čekali a řeknete si, kruci, kdybych bejvala počkala tak, jo, tak se mohla mít práci za lepší peníze, tak se mohla, ale máte přesto zůstat v klidu, že to není tak úplně jako důležitý, že jste nastoupili třeba do práce, kde té práce je víc. Jo? A máte být vděční a řekl bych, že do té práce, do které se vám nechce, nastupujete nebo vstupujete s tím, že vás tam vlastně přivedla tato zajímavá osoba a máte to brát tak, že je to ochrana z hůry, že vám ji poslali z hůry. Jo, tak ne, abyste tam měli zbytečný
jak to říct, nevděčný myšlenky, nebo rouhačský. Jo, je to ochrana z hůry. Přijde mi, že ve výsledku se vám tady bude líbit víc, jako, ale to je můj pocit. Tak, ještě kartu z Andělu Hvězdného Avalonu. Zahajel složitost existence. Poznej svůj vlastní životní rytmus, přijmi, co se dělo. To, co bylo, nebylo nutně špatně, jen se věci vymkly z kloubů. Můžeš se vrátit k tomu, co ti prospívalo. Procit v sobě to dobré, jehož protiklad není, osvobození skrze změnu. To mi tam taky chodilo, jo, že tady se někdo taky vrací k něčemu, co dřív dělal, ale je dost možné, že v tom pak už nezůstane a ještě dodatečně změní směr. Tak takhle karty pro vás. No a já se budu těšit příště. Pa, pa. Milí býci, já vás zdravím a jsem zvědavý, jaký vhled se otevře pro vás. Tak. Je tady zkoumání vašich možností, podmínek, zejména co se týká práce. Je tady zvažování toho, jak moc nebo málo jsem vybavený do nějaké práce. A pak je tady karta přímo nějaké práce. Může to být práce spojená vyloženě tak, jako ukazuje tato karta, s venkovem, s přírodou, ale nemusí, protože samozřejmě velká část lidí bydlí ve městech a podobně. Přesto nějakým způsobem se tam příroda může odrážet, ať už to je v práce v květinářství, jo, nevím, zahradník, cokoliv vás napadne ve spojitosti s přírodou. Je zajímavé, že centrální kartou vaší je únava, nemoc, pečování. Je tady nějaká nabídka, která se může týkat péče o nějakou osobu, a pokud, tak je to nějaký muž, který je ve zralém věku. Buď to je ten, kdo vás angažuje do té věci, anebo je to ten, o koho vy nějakým způsobem pečujete. Když se podívám na pracovní možnosti, tak tou ústřední kartou je karta osudu, co znamená, není to tak úplně ve vašich rukou. Ten osud ovlivňuje společnost, okruhy kolem vás, a přestože tam je víc takové jako zábavy, víc takové jakoby proklamace, že si tak úplně nedokážu představit, co by to mohlo být za práci, jo? Zábava, jako co byste mohli pořádat nějaké párty, ale na druhou stranu párty, zábava, tam ještě chodí jako rovnítko rituály, svatba, pohřby a takhle. A tato karta ukazuje na to, že jste na cestě. Téhle kartě přisuzuju určitou důležitost, protože se pojí s kartou péče. Mám ji spojenou tady s tím červeným hávem, který mi připomíná srdeční sval. Stejně jako u této karty mám pocit toho srdečního svalu, stejně i jako u tohoto obleku. A ty karty se nám krásně takhle sešly. Srdce je tedy takovou, já to řeknu hloupě, motičkou, kterou okopávám doslova a do písmene takovou tvrdou hlínu. Tvrdou hlínu té matky země. A když se vrátím k té práci, tak tady máme muže, který chodí po tom poli, zřejmě už je zvláčené a zasívá, takže skutečně tady může být nějaká práce na poli. Fio, já nevím, sbírání křestu mi teď chodí. Nebo cokoliv jiného, ale co se může tak v květnu dělat. Zvlášť, když teď ještě třeba tady do hor jaro pomalu nepřišlo. Zmatek je to, co mi tady chodí, když se dívám do karet.
Podružné vlivy, to mi tu chodí, když se dívám do karet. Podružné vlivy ve smyslu, že ne všechny zprávy vás musí potěšit, ne všechny nabídky vás musí potěšit. Někdy budete muset spojit síly s druhými. A někdo vám může přijít naproti na pomoc, může vám dát nabídku, která bude ta pravá, bude pro vás požehnáním, přestože budete mít dojem, že se něco musíte naučit nebo že se musíte do něčeho vrátit ve smyslu oprášit si svoje znalosti. Já bych vám doporučil se podívat ještě na věžbu pro znamení raka. Tam pro vás můžou být dodatečné informace. Tak, vytáhnu vám ještě kartu Andělu hvězdného Avalonu. No, nemáte tady doslova nějaký jako smysluplný, úplně tak jako smysluplný vhled. Chava Jehiel, organizátor, zvěstovatel, předstupeň. To vnímám hodně v téhleté kartě. To, co ti přichází do cesty, prodýchávej srdcem, nespěchej. Buď pomalý a pevně spojený se zemí. Pečuj, péče tady taky, ale střídmě. Navazuj čile kontakty. Změň návyky, co tě zabíjí, tak projdeš koncem jednoho cyklu. Je docela dost možné, že procházíte koncem jednoho cyklu a nový se vám teprve otevře. Třeba v letních měsících. Dejte tomu čas, buďte trpěliví. Já se budu těšit příště. Pa, pa. Tak, milí blíženci, já vás srdečně zdravím u vašeho vykládání. Uvidíme, jaký vhled se otevře pro vás. Rozhodně tady zatím mají blíženci nejvíc takových cest, které vás mohou zavést daleko od domova. A pravděpodobně to bude spojené s prací. Konec konců je tady horečná pracovní činnost, kdy vás někdo úkoluje nebo pověřuje, a vy se vydáváte na cestu. Na tu cestu se nevydáváte sami, ale ty cesty absolvujete s někým, kdo je stejného pohlaví, když jste žena, žena, když muž, tak muž. Ty cesty vás mohou zavést do takových jako zajímavých prostředí, kam byste se třeba normálně nedostali. Nevím, proč je tady i hodně zmíněný takový sakrální tón, jako kdyby některé cesty mohly vést do posvátných míst. A řekněme, že to je šmrcnuté i trošku tónem takové jako dovolené, ale přesto je to spojené jako s prací a hraje tady roli andělská energie. Jo. Když se vyloženě naladím na to, co máte vědět třeba k práci, tak ženy by tu měly ctít své závazky a tedy nechat si svítit jako na cestu tak, aby mi osvětlovala příležitosti, které mě umožní pracovat tak, abych uživila to, co potřebuju. Hodně tady mi chodí jako samoživitelky. Já a mé děti, jo, potřebuju je zajistit. Vydávám se i vlastně na tu cestu kvůli tomu. O děti se zřejmě někdo postará. Je tady hodně zmíněné léčení, meditace, ale víc tam cítím to léčení. Jako kdyby jste mohli uvažovat tímhle směrem, jako, nevím, jako pomocná síla třeba v nějakém zařízení, kde se pečuje o lidi, nebo pokud pracujete s lidmi, možná tady bude víc léčení než masáží třeba. Jo? A pak tady je karta, která právě poukazuje i na spojení. Na vaše spojení s někým, ale to spojení není rovnoprávné. Vy jste ten menší a někdo si na vás jakoby líčí, ale v tom pozitivním slova smyslu. Je tady i zahrnutí vaší práce pod křídlo nějaké společnosti, organizace,
A to je vlastně pro vás dobré, aspoň tak to mám pocit z těch karet. Že bych se toho vlastně jako nebál. Dobře. Valiel, přepojení vědomí, studna přání. Jakou jdeš duchovní cestou? Vidíte, i ta duchovní energie se odráží v téhle kartě. Zakládáš se ještě na bolesti? Co ti dodá vnitřní sílu? Je čas na přepojení vědomí, kvantová vlna. Dračí dech, andělské pohlazení. Co se skrývá v studni přání? A když se vrátím k tomu léčení, tak tam hodně cítím tu kvantovou vlnu. Možná, že podstoupíte nějaké kvantové léčení, nebo zasvěcení do kvantové fyziky reiki, nebo využijete tuhle energii, aby se změnila vaše realita. Jo, protože já vlastně mám z těch karet dojem, že jestli o něco jde, tak překlopit se do toho, víc si užívám svého života, jako kdyby to byla dovolená. Což nevylučuje, že bych nemohl chodit do práce nebo dělat práci, která není úplně jednoduchá, ale vlastně by mohla být pomůcka pro někoho z vás uvědomit si, že moje vědomí určuje, jak se cítím. Já si můžu říct, jsem na dovolený a jsem jako kdyby někde jinde, někde v zahraničí a chodím tady pracovat a odpoledne si odpočívám, jako kdybych byl u moře. Nevím proč, mi chodí, že i to je v určitou částí prostě jakási vizualizace, jakési uvědomování si svého přání a překlopení toho přání do reality. A nemusím ji realizovat jako venku, mimo, ale můžu ji realizovat tam, kde jsem a tím vlastně okořením ten svůj život. Takhle vyjevily karty pro vás a já se budu těšit příště. Pa, pa. Tak, milí radci, já vás vítám u vašeho čtení. Uvidíme, co se vyjeví ve vašich kartách, jaký vhled se tu otevře. No, vy jste něco vědomě ze svého života jako vykostili. Připadá mi, že jste měli kuře a teď jste ho jako vykostili. A to kuře představuje váš život. Vykostili a za účelem zlepšení jako kvality svého života. Patrně vás něco v tom starém životě nenaplňovalo, a v tom novém životě, kde je víc dobrodružství, ale možná více samostatnosti, se cítíte jako lépe. Přičemž to nevylučuje určité nomádství, určité cestování, ale nemyslím to doslova, že byste museli nutně křižovat zemi v autě, to ne. Ale že v tom hraje roli určitý pohyb kupředu. Jakože nezaostáváte na nějakém jednom místě, protože se tam cítíte bezpečně. Je tady doslova a do písmene vidět, že se vydáváte na nějakou cestu. Jo? Dokonce si na to vezmete takovou výzbroj, aby se vám líp jako šlo. A zřejmě tím ovládnete jako svůj svět. Chodí mi, že můžete na cestách potkat zajímavou osobu, která nemusí být zajímavá tím, co má nebo vlastní, spíš tím, čeho se ve svém životě vzdala, v čemž uvidíte vy sami jako inspiraci. Jinak, když se dívám na možnosti pracovní, tak vy tu máte hodně akcentovanou hudbu, ať už je to to, že byste pracovali pro nějakou hudební společnost nebo pro nějakou společnost, která se zabývá audionahráváním čehosi, nebo je to, že budete pracovat v lidové škole umění, nebo že budete prodávat hudební nástroje. Je to nějakým způsobem šmrcnutý hudbou. A na druhou stranu ještě tam cítím jako hodně přírodu a přírodní zvuky.
Takže možné je, že vám přijde i pracovní pobídka, jako jít někam do přírody, kde jsou výrazné hudební jako zvuky přírody, jako té samotné přírody, to je zajímavý. Jako, opět mi tady chodí říct Green Man, jako zelený muž. Jo. A pak je tu i energie takové vůně, opět mi chodí nějaký obchod s voňavkami a s nějakým exotickým zbožím a stejně tak i s kostýmy. A co se týká třetí informace, tak v tom hrají roli mapy, kompasy, cestování, ale taky historie. Archívy. Co ještě? Určitá tvrdohlavost zaměstnavatele. Je možné, že dostanete nějakou nabídku nebo uvidíte inzerát a budete mít pocit, že ten, kdo vám tu práci může nabídnout, je dost jako svéhlavý a nezajímají ho příliš názory druhých lidí, ale je to jenom tím, že je naučený pracovat sám. A najednou má víc jako práce, víc starostí a možná i doma. Má víc starostí, ukazuje se mi na to, že je ženatý. A je možné, že skrz to se vám otevře prostě pracovní příležitost. Tyjo, ještě mi tam chodí hospodyně, nebo chodit se starat jako o domácnost. Přičemž, nebo to nemusí být přímo domácnost, můžou to být kancelářský prostory. A není to doslova jako uklízečka, je to spíš takový jako, že tvoříte duch něčeho, nějakého místa. To místo je něčím velmi zvláštní a unikátní. Tak to jsou jenom takové inspirace z karet pro vás. A já si tady ještě vytáhnu Agachas Dafeciel. Díra, plán, hvězdný Avalon. Co bys mohl změnit jedinou myšlenkou? Medituj na hojnost, vizualizuj si vše, co chceš. Žádej upřímně. Odpoutal jsi se od mnohého? A duševní cesty, emocionální cesty, fyzické cesty a napojil ses na vyšší moudrost. Takže je docela dost možné, že ta vyšší moudrost vám zprostředkuje nějaké synchronicity, konkrétní nabídky, protože to zareaguje na vaše vnitřní nové nastavení. Tak to je vlastně fajn. Tak jo, já se budu těšit příště. Pa, pa. Tak, milí lvi, já vás srdečně zdravím u vašeho čtení. Podíváme se, co máte v kartách. Jo. Řekl bych, že v měsíci květnu půjdete do své síly v tom pozitivním slova smyslu, že vám pomůže být sami sebou za všech okolností ve společnosti. Chodí mi, jak je důležité pro vás se jasně vymezit, sice s láskou, s pokorou, ale vymezit, že je důležité stanovit nějaké hranice. Je tady u vás vidět pracovní nasazení stejně jako odpočinek. A pak je tady informace pro uniformovaná zaměstnání, že nevím, jestli to je vynucený odpočinek, ale je to jako kdybyste odkládali svoji uniformu za cílem se jako oprostit od toho, co bylo pracovně. A je tady určité hledání nového směru. Je tady, a zase je tady zmíněná pokora, pokorné, jakoby pokorná žádost o navrácení se někam, kde jste dříve byli, nebo kde vám dříve bylo dobře. Přičemž tady je to i protchnuté jako partnerstvím. To je zajímavé. Jako kdybyste se vraceli ke svým starým závazkům a díky tomu se vám otevírají nové možnosti. Pracovní možnosti. Tedy přijetím starých závazků se vám otevírají nové možnosti. No to je zajímavé. Po té pracovní stránce tady máte skutečně jakoby pohovory.
Přičemž během těchto pohovorů máte být sami sebou, máte si všímat znamení, hlavně těch, kde vás přijímá žena. Máte si všímat toho, jestli nosí nějaké symboly, třeba v podobě brože, nebo jestli kolem ní není něco, co by vám napovědělo o tom, jakou je vlastně osobností. Chodíme, že se vám potom zpětně může ukázat, že bylo velmi dobré a moudré následovat tato znamení, protože byť se vám to zprvu nezdálo, je tato osoba jako přátelštější poté v tom pracovním procesu, než by byla jiná osoba bez těchto znamení. Já nevím, jestli vám to dává nějaký smysl, když to takhle říkám, ale snad ano. Dobře, otevírá se vám tady cesta. Sice tak napůl, ale otevírá. Nemáte se bát přijmout nějaké větší závazky. Nemyslím finanční, spíš jako odpovědnosti. Jo, za nějaké svěřené úkoly. A nemáte se bát jakoby vzít práci, která je spojená s pohybem automobilu nebo dodávky. No. Dobře. A Ridliel, vykoupení, postup. Což mi chodí, že je vlastně spojené s tou uniformou. Ta uniforma, nevím, chodí policejní, ale i uniforma zdravotní sestřičky. Jaká ještě jiná uniforma? Uniforma někoho, kdo pracuje v nějakém korporátu nebo v nějaké franšíze. Je třeba opustit veškeré iluze a staré vzory. Přijmi, co je, poté konej a opust situaci. Jo, to je doslova jakoby to, co jsem říkal, že vlastně se tu něco odkládá, jde se jako směrem k odpočinku a k novému hledání. Jak bys o sebe mohl pečovat? Je jednoduché pečovat o sebe, když se daří. Vykoupení jako odměna statečným. A to je to, co cítím hodně v této kartě. Jo, že vlastně se vám pak otevřou ty vrátka, ta cesta dál. Takže u vás to bude hodně o takové odvaze, pokoře a přijetí nevyhnutelnosti a nevyhnutelnosti změn ve vašem životě. No a já se budu těšit příště. Papa. Tak já zdravím pany a vítám vás u vašeho čtení. Uvidíme, jaký vhled se tady otevře, co je pro vás důležité vědět pro měsíc květen. Je tady pro vás důležitá návštěva nebo setkání dvou párů, kteří jsou trošičku věkově od sebe, ale ženy si mohou víc než dobře rozumět a můžou uzavřít nebo obnovit nějaké přátelství. Přičemž je vidět, že vy zřejmě budete muset někam spolu se svým partnerem cestovat. Pokud jste sami, platí to také, jo, že jdete navštívit nějaký pár a zpřátelíte se s tou ženou nebo obnovíte to přátelství. Je to hodně důležité z pracovního hlediska, že se vám skrz to otevře pracovní příležitost, přičemž není to jako na 100% dané, není to, že byste měli být vypočítaví a jet kvůli tomu, ale je důležité obnovit to přátelství, vnést tam určitou lehkost a tím se vám otevře jakási pracovní cesta. Co se týká práce, hodně mi tady chodí stavebnictví, ale nemusí to být doslova práce na stavbě, může to být práce v administrativě, v nějaké stavební společnosti. Hodně mi tady taky chodí šrouby a nějaký velký sortiment takového zboží, které je spojené se stavebnictvím. Jo, dokážu si představit pod touto kartou práci v obě například, jo, nebo nějakým železářství. Hodně tady je také akcentované pracovní náčiní, co znamená, mohla by tu být pro vás i cesta
nastoupit někam, kde se prodávají specializované oděvy nebo specializované potřeby, a nevím, rybářství, anebo... a takový ty army shopy úplně vidím, práce v army shopech. A stejně tak je zajímavé, že když jsem hovořil o tom rybářství, že tady něco spojeného i s lovením, jako kdyby práce v nějakých potřebách se prodávají lovecké záležitosti, tyjo. Asi se nikde neprodávají oštěpy, jo, ale je tam něco jako vyloženě specializované. A dokážu si představit i pod tou kartou třeba prodej nějakých stanů nebo stanového vybavení. Takže vy tady máte, pane, jako velký akcent na systematickou práci ve smyslu musím pojmout nějakou širší škálu zboží, potřebuji se v ní orientovat, potřebuji vědět, k čemu slouží, abych ji mohl dobře nabídnout. Stejně tak mi tady chodíte třeba práce v sex shopu například. Jo? Tam taky člověk potřebuje nastudovat ty věci a potřebuje tak nějak víc vědět. Ale přijde mi, že pro vás to je jako to pravý ořechový. Takže v tomto směru máte začít uvažovat, pokud hledáte práci nebo nový směr. Tak. Gakáš. Odpojení, volba, nebeský déšť. Co můžeš v klidu opustit? Afirmuj si nové začátky, afirmuj si božské. Máš možnost odpojit se od nevyhovujícího a zastaralého. Gakáš ti snáší v podobě nebeského deště požehnání. A to je to, co jsem říkal, že ta návštěva vám může otevřít, přičemž tady v té kartě není žádný kalkul. Já něco opouštím, něco starého, možný je, že to sdílím třeba s tou ženou, ale nezdílím to proto, že jí jdu říct, a prosím tě, neměla bys nějaký nápad, co a jak ne. Mně se jakoby skrz to otevírají možnosti a já přestupuju v klidu do něčeho nového. No tak ať vám to hezky dopadne, nebo co nejlíp. A já se budu těšit příště. Pa, pa. Tak, milé váhy, já vás vítám u vašeho čtení. Podíváme se, jaký vhled se otevře u vás. To hodně zajímavé v tom smyslu, že je tady hodně cítit vliv zahraničí. Úplně jsem měl dojem takového listu katalogem. Pamatujete na taky ty katalogy, kde byly vždycky vyfocený ty hotely a ty moře a tak. Tady jako kdyby se mi otevírala branka k nějakému hezkému pobřeží, k cizí krajině. Jo, je to jako kdybyste potřebovali teď mít představu, že můžete odsud vypadnout, někam zdrhnout. Přičemž pravdou je, že tady máte hodně karty takové zahálky. Zahálky, která je spojená s hudbou, s oslavou. Je možné, že čekáte jak na spilování na to, že půjdete, chce sem říct, vypadnete do společnosti a pobavíte se, jo, nějaký bál, nějaká cesta za účelem rekreace. To tady všechno je. Vlastně mi u vás nejvíc váhy přijde, že tady není taková touha jako vyjasnit si pracovní věci, pracovní záležitosti. Přesto, pokud hledáte práci, tak mi tady u vás chodí jako oblečení, dětské oblečení. Může to být prodej v nějakém, v tomto směru, jako dětská móda. A hodně mi tady nevím, proč tahnou ty modrý kalhoty toho kluka. Jo, jako kdyby blankitně modrá barva měla být vaším pomocníkem. Jo, když se cítíte unavení, zesláblí, nějakým způsobem si tuto barvu vizualizovat. Je tady i převzetí nějakých větších odpovědností, jakože z něčeho, co mám strach,
ale nakonec to vezmu a budu vlastně v tom nějakým způsobem spokojený, šťastný. Doslova do písmene mi tady nechodí práce na živnostenský list, ale přesto může tady být spíš ten typ zaměstnání na dohodu o práci, než trvalý pracovní poměr. Je tady nějaká zpráva? Ne, aha, už tomu rozumím. Ta karta tady reprezentuje nějakou dopravní společnost nebo doručovací. Tak Česká pošta, co je Guys, DHL, chodíme i Amazon. Jakože tady je nějaký inzerát nebo nějaká pracovní pozice, kterou můžete vzít v úvahu, ale potřebujete tam mít zcela jistě takovou tu svobodu v tom vybalancovat práci a zábavu. A stále ty karty odkazují k tomu, že pro vás je ta zábava a ten únik teď důležitější než ta pracovní povinnost. No, možná jste hodně pracovali, možná, že nepatříte mezi ty, kteří by teď byli doma, jo, nebo možná jste byli na home officeu. V každém případě teď jako kdybyste toužili víc po té zábavě, což tomu rozumím. Zahájil složitost existence. Poznej svůj vlastní životní rytmus. Přijmi, co se děje. To, co bylo, nebylo nutně špatně, jen se věci vymkly z kloubů. Můžeš se vrátit k tomu, co ti prospívalo. Procit v sobě to dobré, jehož protiklad není, pak nebudete nikoho nebo nic zatracovat. Osvobození skrze změnu. Takže i pro váhy je tady informace o tom, že je pravděpodobné, že se třeba vrátí k činnosti, kterou dělali vůbec před pandemií. Jo? Že se vrátí do stejného pracovního místa nebo do stejného oboru. Tak tak. No a já se budu těšit příště. Pa, pa. Tak, milí štíři, co pro vás karty připravily na měsíc květen? Stejně jako lvi, i vy sami o sobě půjdete do své vlastní energie a je docela dost možné, že vám bude dělat příjemnou společnost nějaký bík. Nebo vám bude dobře v energii bíka, v zemitosti, v praktičnosti. Je tady i výborné spojení s rakem. I račí energie vám může pomoct. Takže, ještě mi tam teď chodí. Pokud nenajdete poselství pro sebe tady, zkuste mrknout na kompas pro raka a býka. Jo, tam se vám může něco dokreslit. Je tady vidět, že tak trošičku budete, jako kdybyste byli v nějaký skleničce. Jo, představte si štíra ve skleničce, kouká třeba od vína, jo, nějakou hlubší sklenici od vína, a jak kouká po tom svém okolí. A vy vidíte, jak někteří lidé postupují na své cestě a některé vidíte jako zakořeněné na tom místě, kde jsou. A je to pro vás vlastně inspirativní. Vy tím, že je pozorujete, tak se s nimi nějakým způsobem přátelíte a ujasňujete si, co z toho, co oni žijí, by vám mohlo sednout, pomoct. Je tady pro vás hodně důležitá hudba, skrz kterou můžete léčit nejenom sami sebe, ale i své okolí. Takže máte být obezřetní v tom, co posloucháte, ať už ve volném čase, nebo když jdete spát. Je tady také informace o nějakých závazcích a zřejmě vám bude dělat dobře sucho a teplo.
Když se dívám na pracovní věci, čistě na pracovní, tak mi tam hodně chodí ty léčivé jako zvuky, ale stejně jako jsem to tomu říkal u jiného znamení. Může to být práce nebo směr, kde se ocitnete v přírodě, kde vám budou dělat dobře zvuky přírody. Nevím, teď mi chodí chata, vedle něj teče potok, nebo zpěv ptáků. Ale může tam hrát roli i klasická jako hudba, hudební nosiče, hudební nahrávky, nebo to může být nějaká pracovní nabídka spojená čistě jako s hudebním průmyslem. Takže tak. Pak se vám tady ukazuje jako možnost pracovat jako v pečovatelské pozici. A pak mi tady chodí i jako školky nebo jak se jim říká, takový ty asistenti ve školách by taky mohlo pro vás být. Jsou to nějaké tři inspirace. Dobře. Do Fazahiel, náruč tvé matky, obětí andělů. No, tam mi chodí, že můžete i pečovat o někoho v rodině. Když se děje zlé a nemáš nad tím kontrolu, přijmi to. A přijmi cokoliv, co se ti děje. Pak jednej. Pracuj s tím. Nevíš-li, co dělat, představ si na chvíli všechny své možnosti. Každou z nich si prociť. A pak celou situaci v duchu obejmi. Otevři oči. Tak takové je poselství z karet pro vás a já se budu těšit příští měsíc. Pa, pa. Milí hadonoši, vítejte u vašeho čtení. Pojďme se podívat, co se tady odkryje. Mám pocit takové zvláštní pavučiny v dlaních. Něčeho jako lepkavého. Bohatství, chudoba, inspirace. Vliv osudu na váš život. A opět, úplně pocit pavučiny. To je zajímavý. Proč je ten pocit tak silný? Možná proto, že tady máme ten osud jako ústřední kartu, kde ta žena namotává na vřeteno. Osud, pavouk, síť, vytváření sítě. Bohatství, chudoba vedle sebe. Přičemž bohatství předchází chudobu, takže je možné, že tady budete o něco ochuzeni. Přesto si máte zachovat jako důstojnost. Druzí vás můžou ohledně toho poklesu jako nějakým způsobem pomlouvat nebo neboť nemají ani vůbec dostatečný vhled do vašich záležitostí, tak prostě budou jenom očerňovat. Nicméně ten osud se tady obrací k této vládkyni. Mně přijde, že je to vaše jako osobní karta. To znamená, ten osud vám chce nějak pomoci a proto vám přináší pracovní nabídku do cesty, která vás může něčím naštvat. Ale na druhou stranu, když se ladím na vás, tak vy tam nemáte podhoubí pro ten vztek. Jo, máte tady vlastně krásné tři karty, které odkazují k odpočinku, k čistotě záměru, k mladistvé svěží energii. Takže ten vztek, jako kdybyste neměl čeho chytit. Takže pro vás je ta změna vlastně jako smooth, taková, jako kdyby vás někdo pohladil. Tak, možná nemáte spěchat, jako honem skočit do nějaké nové práce, protože tak, jak u všech mi chodilo něco konkrétního k práci, tak u vás tady hraje roli léčení, klid, čistý záměr, odpočinek, nabírání sil. Srdce vám napoví.
Taky tady hraje roli matka, jo, protože i jak vládkyně, tak tato karta odkazují k ženské postavě ve vašem životě, která vám může nějakým způsobem pomoci. Dobrá. Chavaya Hiel, organizátor, zvěstovatel, předstupeň. Zvěstovatelem je tato karta. I tato. To, co ti přichází do cesty, prodýchávej srdcem. Proto jsem říkal neskočit na ten hněv. Buď pomalý a pevně spojený se zemí, takže nespěchat. Pečuj, ale střídmě. Navazuj čile kontakty. Změň návyky, co tě zabíjí. Tak projdeš koncem jednoho cyklu. Takže skutečně není to teď honem o tom naskočit do nového vlaku, ale dát si jako čas věci si procítit, promyslet, udělat si představu a pak vstoupit tam, kde se mi otevírají dveře. Tak takhle vyjevily karty pro vás. Papa, uvidíme se příští měsíc. Tak, milí střelci. Podíváme se, co vás čeká v květnu. Nějaké finanční těžkosti. Finanční těžkosti, okolo kterých se to vlastně točí. Je tady v tomto spojení těchto dvou karet cítit jako matku, čerstvou matku, jo, která pečuje o novorozeně, která se může dostat do nějakých těžkostí, ale nemá se bát požádat svou vlastní matku o pomoc. Máte si pustit kompas pro štíry. Pardon, pro raky. Možná i pro štíry. Štíry nebo raky, jak vám to přijde. Možná tam najdete informaci navíc pro sebe. Je vidět, že máte pěstovat víc pokory. Pokory spíš ve smyslu úcty ke staršímu. Možná to je i klíč k řešení vztahu s matkou. Protože lépe se vám samozřejmě bude žádat o pomoc, když tam máte ten vztah vyřešený. Přičemž ale já tady nevidím v kartách, že by to mělo být problém, jo? Že tady je jako vládkyně, která je na úrovni kamarádky a zároveň je tu karta čistého záměru. Když se dívám, jaké pracovní zařazení by tu mohl pro vás být, nebo nabídka, nebo směr, který mít, tak je tu muzické, jako umění. Pak je tu jakýkoliv směr, kde dokážete udržet čistotu svého jednání a konání a záměru. Takže dokud půjdete s čistým srdcem do čehokoliv, tak se vám v tom zadaří, můžete se v tom jako ukotvit a můžete v tom být úspěšní. A proč je to tak důležité? Protože sami máte projít cyklem nějakého léčení, vnitřního léčení. Je to u vás hodně o revizi toho, co bylo. A stejně tak pod touto kartou si dokážu představit pozici nějakého kontrolora, jo, který kontroluje to, co uběhlo, uteklo, nevím, chodí mi účetnictví například. Možná, že někdo uvažuje o rekvalifikaci v tomhle směru. U těch muzických umění mi nic konkrétního nechodí, ale pokud by to měl být tento směr,
tak by vám k tomu jako přišlo dodatečné potvrzení. Jo, že tam jako kdyby božstvo ještě čekalo na to, jestli je to cesta vašeho srdce. A ještě mi chodí střelci. Já si střelce představuju jako někoho, kdo zaměřuje svoji pozornost a pak někam jako zatím vystřelí, že pro vás je teď důležité nemířit, jako kdyby jste měli na chvíli ten svůj šíp jako sundat nebo ho dát vedle sebe. Asi tak jako na té kartě má ten muž to kopí přes rameno. Okavěl, správné načasování, iniciace. Požádej o vyjevení skutečné pravdy. Je čas transformovat destruktivní návyky. Bojíš se jen uškodit své zdánlivé velikosti. Vyhýbáš se zodpovědnosti. Odevzdej vše. Teprve když vše odevzdáš, vynoří se tvé autentické já a nová vibrace. A to mně přijde, že se dotýká toho čistého záměru. Já tedy si dokážu představit, že jako může být velmi těžké pro vaše ego nastoupit do nějaké práce, která neodpovídá vašim standardům, nebo která významně jako odklání vás jiným směrem, nebo nastoupit někam jenom proto, abyste vydělali nějaké peníze. Přičemž máte tady vedle sebe bohatství a chudobu, nicméně ta karta bohatství předchází tu chudobu, takže tady citelný pokles financí, díky kterému já potřebuji jít do té pokory a žádat o práci. Možná mám složit to kopí proto, abych nebyl příliš pichlavý a nehledal na všem chyby. Takže tak. No a já se budu těšit příští měsíc. Pa, pa.